Vítejte u Jorskových recenzí. Vítám všechny diváky u mých dojmů ze Spider-Man Far From Home, neboli Spider-Man Daleko od domova. Už je to nějaký pátek, co tenhle ten film je v kinech. A upřímně, měl jsem ho možnost vidět na festivalu Fantazie ve středu ráno, čili kino bylo nacpané hromadou fanoušků, bylo tam pár kostýmů, po filmu potom bylo venku kostýmový focení, takže úžasná atmosféra. Sice to byl souboj o lístky, dalo to, museli jsme nahánět, aby vůbec na nás nějaký vyšli, ale nakonec se na všechny dostal, takže pohoda. A myslím si, že to bylo zasloužený souboj, protože ten film, neřekl bych, že by přečil mé očekávání, ale rozhodně mě bavil a rozhodně mě v několika aspektech překvapil. Takže budu se snažit samozřejmě udělat klasický nespoileroidní review nebo nespoileroidní dojmy a potom samozřejmě dám upozornění a řeknu nějaké ty spoilery. Každopádně za pár dnů jdu na něj podruhý, chci se na to určitě ještě podívat jednou, takže minimálně, než nahodí do kin znovu vlastně Endgame, která bude obsahovat nějaké bonusy, a na to určitě skočím taky. Takže zpátky k filmu. Je výborný, že prakticky ten film odpovídá na otázky, které nastaly vlastně po Endgameu, nebo takhle. On totiž právě navazuje prakticky na Endgame, na konec Endgame. Takže vy vlastně vidíte, jak to pokračuje dál, jak se svět najednou vyrovnává s tím, když se lusknutím přivolali po 5 letech další lidi. Což je úžasný, je výborný, že to tam dali. Za to rozhodně palce nahoru, bal jsem se, že to přejdou, nebo že to nebudou absolutně probírat. Jak jste mohli vidět z traileru, tak řeší se tam nějaký Tonyho odkaz, Tonyho Starka, takže tohle je taky výborně tam nadspaný, takže super, za mě jako, za tohle je to jako fakt bomba, za to palce nahoru. Tady se to strašně jako blbě o tom filmu mluví, aniž bych něco vyspoileroval, jo? Protože tam hromada těch úžasných věcí, to musíte vidět, anebo si počkat do spoilerů, protože jako to prostě takhle nejde říct, jo? Aniž bych něco prozradil. Každopádně Tom Holland hraje výborně, Happy tam má celkem větší roli, hraje taky úžasně, no hraje úžasně, prostě hraje jako vždycky. A samozřejmě Zendaya jako MJ hodně překvapila. Ať už ji některý lidi mají rádi nebo ne, tak nedá si upřít to, že tu roli zvládá a že ji dává. Co mě mile překvapilo, bylo to, že Praha a Liberec, nebo jestli to ještě natáčelo, myslím, že Liberec, tak je tam poměrně dost. Myslel jsem, že to bude jen pár scén a opravdu Praha tam má poměrně podstatné zastoupení a je to opravdu Praha v tom filmu. Není to nějaký jiný město, takže super. Část, vlastně prostředek filmu se odehrává v Praze, takže wow, bomba. Za to rozhodně má taky plusový body. Samozřejmě máte tam skvělýho Samuela Jacksona jako Nicka Furyho, Mariu Hill a v neposlední řadě novou postavu Mysteria. Všichni lidi řešili díky traileru, jak to teda bude. O, potvrzuju si nám tady nový paralelní vesmírný dimenze, takže konečně můžeme třeba v budoucnu vidět propojení s Venomem a s X-Menama a tak další. Marvel MCUčko to prostě vymyslelo bezvadně. K tomu se vrátíme spoileroidní samozřejmě části. Každopádně to geniální tah. Geniální taky i s Mysteriem, hromada lidí nadávala, když viděli trailery, jak si jako Marvel dovoluje udělat z Mysteria kladěse, to úplně podělali ten charakter. Nebudu tady nic spoilerovat, ale řeknu vám jedno, Mysterio je geniálně udělaný, zdává hold a poctu svý komiksový podobě a rozhodně jako jeden z těch dobrých záporáků, který jsou promyšlený a který opravdu zahejbou nějak MCUčkem, jo. To samozřejmě, ještě se tady určitě v té spoileroidní recenzi se určitě
by se měly vytknout dvě podtitulkové scény, které obě dvě jsou dosti podstatné a stojí za to. Popravdu, opravdu, nejsou to žádné blbé štěky, ale opravdu obě dvě podtitulkovky tentokrát jsou hodně podstatné a stojí za to. Takže fakt si nepočkejte, budete koukat. A prakticky podle mě vynahrazují to, že jsme neviděli žádné podtitulkové scény v Endgame, že tam žádné nebyly. Jo, prostě bomba. Podtitulkovky, vy koukáte na ten film, jste s ní vyplesk, říkáte wow, pecka, povedlo se to. A pak prostě najednou vidíte první podtitulkovku a ta vás úplně takhle mrdne do očí a vy jste znovu vyplesklí, jako prostě, kdyby nestačil ten film předtím, prostě druhá nástavba a prostě jebo. A říkáte, ty krásu, tak to bylo hustý. A teď už prostě jenom čekáte do konce titulku na tu poslední podtitulkovou scénu. A ta to prostě kompletně vás úplně rozmázne jako hovno po ulici. A vy jste úplně z toho nadšený, jo. Prostě pecka, jako pro MCU fanoušky a pro Marvel fanoušky je opravdu bomba. Protože pokud se trošku vyznáte v Marvel vesmíru, hlavně komiksovém, tak se můžete předpokládat, co bude následovat v dalších filmech, jo. Kam Marvel Cinematic Universe míří a myslím, že míří hodně vysoko a v tomhletom filmu nám to ukázali. A ukázali nám i to, že to půjde bez Tonyho Starka a Kapitána Ameriky. Já teda doufám, protože Spidey má na šlapu to hodně vysoko. Hudba geniální, výborná, bavila mě. Akce taky super. Prostě ten film se si užil se vším všady. Možná co by šlo to akorát vytknout je to, že scénář není kdo ví jak převratný. Někdo by řekl, že je dost předvídatelný. Na druhou stranu tenhle ten film není o ději, ale o postavách a ty fungují výborně. A možná by se ještě tomu dalo vytknout, co jsem to chtěl. Ano, fóry, které mi občas nesedly, ten humor byl možná trošku víc pubertální nebo předvídatelný. Nebyly tak vydařené jako v některých jiných marveláckých filmech, ale to je jenom pokrajový. Jo? Přeci jenom Marvel filmy nejsou stavěny jenom na humoru, pokud nepočítáme toho Ragnarok, ale jsou hlavně o tom ostatním, že jo, o postavách, o jejich rozvoji, o příběhu, kam se to dál pohne v MCU. A pokud tam bylo pár nepovedených fórů, tak to mě přehlušilo to ostatní, jo. A ty ostatní věci přehlušily ty fóry takhle, takže mi to absolutně nevadilo. Takže to jsou opravdu jen takové drobnosti, ale převážně opravdu na mě film působil hodně pozitivně, odcházel jsem skvěle nadšený, fakt se mi to líbilo. Není to lepší jak Endgame, samozřejmě Endgame je hodně topovka a tak to má být a taky to hodně bude, ale je to opravdu úžasné zakončení, úžasná tečka za třetí fází Marvel Cinematic Universe. Sice bych řekl, že to klidně mohlo skončit Endgame, ale ten Spidey je geniální tečka a je to takový, jakoby, na co se můžete těšit do budoucna. A funguje to. Opravdu to funguje. A tím filmem na opět autoři dokazují, že vše je propojeno a že Marvel má opravdu hodně našlápnuto do budoucna. Takže, jestli doporučuji film, líbil se mi film, ano, hodně se mi líbil a ano, opravdu ho doporučuji jak fanouškům Spider-Mana, jak fanouškům Marvelu, jak fanouškům Avengers, protože i když tam nejsou Avengersi, tak se tam hodně o nich mluví, mluví se tam o následcích Endgame, takže rozhodně doporučuji kouknout. A teď už se mrkneme na ty spoilery, nebo začneme tady kecat, bez toho, aniž bychom měli dávat bacha na to, co budeme psát, nebo vy vlastně nemůžete, vy dávejte bacha v komentářích, jo, co píšete, ale já teďko tady už budu moc říkat, co chci. Takže, pozor, ty, co to neviděli a nechtějí nic mít spoilerovaného, tak tímto přestaňte koukat na video, upozorňuji na to, nekoukejte, začínají spoilery, pozor, spoilery, nekoukejte, takže začínáme. Každopádně, vy, co jste viděli film, tak musíte uznat, že Mysterio byl opravdu geniálně vydařený, že já jsem si už od traileru říkal, že to bude nějaká habaďura a že určitě nebude kladnej a těm lidem, co říkali a hejtili to, tak říkám, počkejte si na film. Neblněte, Mysterio nebude nějaký přece kladák a měl jsem pravdu, měl jsem pravdu v několika věcech.
Já se pravdu, že Mysterio to jenom předstírá. Každopádně, když jsem koukal na film, tak do té půlky filmu jsem to začínal už i žrát. Říkal jsem si, tam bude nějaký převrat, on je fakt kladnej a tam mu někde jebne hlavě a otočí se potom proti ním. Ne, všem to byl geniální obří trik a v celou dobu, co ten film, vlastně celou dobu, co vy koukáte ten film, tak si s vámi ten film hraje, jo. Nic, co z toho vidíte, prakticky dokonce, není reálný, jo. Všechno je to prostě podvod. I ta Maria Hill a Nick Fury. Tímhletím pro mě Mysterio a jeho tým získá fakt respekt. To jak byl ten záporák vytvořen, fakt geniální. Takže Mysterio opravdu fakt jako palce nahoru za něj. Dál se mi líbil vlastně vývoj Spideyho jako Petera Parkera. To, jak vlastně se posouvá do takového toho odkazu Tonyho Starka, že vlastně Tony chtěl, aby byl jeho nástupce, takže tady už je jasný, to by měl být jakoby další v úzovkách Iron Man. I když on se k tomu nemá, nechce nést to břemeno, tak tam prostě vidíte ty náznaky, potom když vlastně začne fungovat v Tonyho dílně, v letadle, prostě geniální, fakt geniální náznaky, fakt to vypadá super. Když jsme u tohohle z toho, tak bych určitě rád vytyčil to, jak se tam řeší lusknutí. Tady tuším bliknutí nebo nějak tak tam říká v tom filmu. Protože vlastně ty obyvatelé neviděli, jak ta nos lusknul. Oni tomu neříkají lusknutí, ale my tomu říkají probliknutí, protože ty lidi se prostě rozplynuli a pak zase po 5 letech spojili. Je to tam vidět, jak to tam funguje, vlastně jak po 5 letech se zase objevili tam, kde předtím byli, což je mimochodem, to musí mít šílené následky, když se nad tím zamyslíte, vemte si, že vám třeba ty lidi zmizeli z letadla, tudíž se nebo objevili někde ve stratosféře, anebo v tom letadle, když přistalo, pokud se objevili někdy nahoře, když to letadlo není, tak si představte, když Hulk lusknul a všechny vrátil zpátky, tak jak museli pršet ty lidi, jo. Každopádně myslím si, že když je vrátil, no třeba Hulk přitom myslel a vrátil prostě všechny nějak bezpečně, jo, no nevíme, pokud ne, tak to lusknutí druhý mohlo mít taky celkem závažné následky. Každopádně zpátky k filmu, další úžasná věc, co se mi líbila a hromada lidí toto určitě nezaregistrovala, je to, že vlastně tady se konečně Spidey seznámí se svými pavoučími smysly v českém překladu, vtipně shimmery pavoučí, nějak tak, tinkle v angličtině. Každopádně tohle je podle mě dosti zásadní věc. Předtím se o tom debatovalo, jestli MCU Spider-Man jako má ten pavoučí smysl, jestli ten Spider-Sense, jestli dokáže jakoby vycítit tyhle ty věci a tak dále. A ono částečně měl, ale neuměl ho pořádně používat a to se naučí vlastně teprve tady, což je fakt bezvadný. Super, že se tomu tam věnovali a že vlastně udělali opravdu vývoj, dosti podstatný vývoj vlastně té postavy, jo, v tomhle tom filmu. Naučí se tam používat pavoučí smysly, dá se částečně dohromady s MJ, částečně přebere vlastně zodpovědnost Ironmana a vlastně začne pomáhat Avengerům nebo Nickovi Furymu. A pak jsou tady ty, samozřejmě Praha, to jako nemůžeme jako asi vrátit ve spoilerech. Každopádně ještě jedna věc, tomu Mysteriovi. To včas jsem měl taky pravdu, když jsem koukal na trailery a tak dále. To, že celý to, co říká Mysterio o těch paralelních vesmírech, z jakého vesmíru a tak dále, odkud přichází, že je to jenom kec, že si to celý vymyslel, což je taky bohužel pravda. Takže jakoby oficiálně jsou potvrzení paralelní reality, protože jsme to viděli v Endgameu, jak vznikají. Ale čekali jsme, že tady budou potvrzení trošku víc, že prostě tady uvidíme z těch alternativních realit nové postavy třeba a
řekneme si, jo, teď by tady třeba mohl přijít ten Venom a tak dále. Bohužel toho jsme se nedočekali, že na to byl Mysterious Cats. Škoda, na druhou stranu, geniální tak do traileru. Fakt v těch trailerech nás hodně oblbli a to se mi líbí. A v neposlední řadě jsou tu ty potitulkové scény, když už prostě si myslíte, že víte všechno, tak nejenom dvě potitulkové scény vám to celý ten film rozhasejí. Kompletně vám ho rozhasejí, vše všim všeli. První potitulková scéna, absolutní masakr, pomsta vlastně Mysteria po tom, co ho porazil Peter Parker. Jeho tým se postaral o to, mimochodem nevíme, jestli Mysterio žil nebo ne, pravděpodobně je mrtvý, ale furt to není oficiálně potvrzený, protože nikde to tam řečení není, jo? Nikde to fakt není potvrzený, že je mrtvý. Nikde vám neřeknou, zemřel, je mrtvý. Prostě on tam leží na zemi. Vypadá to, že zemřel, ale není to 100% potvrzený. Každopádně líbí se mi ta myšlenka, že i když bude Mysterio mrtvý, jeho tým může pokračovat v jeho odkazu a může na sebe navlít zbroj Mysteria a dělat Mysteria, může prakticky dělat Mysteria kdokoliv, protože ten tým bude řídit drony a nějaký jiný týpek nebo ženská prostě bude v té zbroji Mysteria a bude se vydávat za ní. Což se mi líbí, tahle ta myšlenka. Zpět k tomu. Jeho tým se postaral o to, aby kompletně odhalili Spidermana i s jeho identitou a získal to Daily Bugle, takže hurá, konečně máme tady potvrzení, že je Daily Bugle a dokonce Jonah Jameson se tady objevil a to podle mě jsou dvě jakoby zásadní věci v první potitulkovce, že kompletně odhalená celému světu Spider-Manova identita a je poštvaný vlastně proti němu celý svět, protože vlastně nahlásí, že Mysterio byl kladák, chtěl se stát Avengerem a Spider-Man ho zabil a chtěl přebrat jeho pozici. A samozřejmě druhá věc je úžasný, že je potvrzený Jonah Jameson, že je v tomhle univerzu a že ho hraje kompletně vlastně úplně ten samý herec, co hrál vlastně v původním Spider-Manovi, v původní Spider-Manovské trilogii od Raimiho s Tobeym Maguirem. Takže bomba, že obsadili herce zpátky, pecka, bomba, jako Joachim Jameson, kdo by to taky mohl být jiný. Sice ten herec už je trochu starší, ale podle mě to bude dávat. Jo, fakt se na to těším. A doufám, že to nebude jenom štěk a že se tam objeví v budoucnu. A druhá scéna potom, ta vás taky kompletně rozhodí samozřejmě, že jo. Tam zjistíte, že celou dobu Nick Fury a Maria Hill byli skralové. Prakticky přímo Talos, takže Talos si opět zahrál na šéfa Shieldu, už po druhý. A jsou na to odkazy v tom filmu, jo? Prostě samozřejmě Nick Fury by určitě byl tak hloupý, aby se nechal nachytat. Mluví tam o Kree a ještě tam byly nějaký hinty a odkazy vlastně v průběhu toho. Jo, třeba když se zmiňuje Captain Marvel, tak tam vlastně Fury říká o tebi ani nemluv, což sedí víc na Talose. Zjistíme, že vlastně celou dobu zaskakuje Nicka Furyho Talos a pravý Nick Fury je ve vesmíru v kosmu, kde vlastně založili novou organizaci a základnu S.W.O.R.D. Prakticky to bude určitě odkaz na S.W.O.R.D., což je nová vlastně organizace, něco jako S.H.I.E.L.D., akorát, že S.W.O.R.D. vlastně bude ve vesmíru a bude bránit Zemi před intergalaktickými hrozbami. Což dává smysl, že je to nástavba, protože vlastně to, co se stalo s Thanosem, že jo, svět musí se posunout dál a musí být teďko obezřetnější, protože vlastně na ně přišla hrozba z vesmíru. Tudíž se Nick šikovně zaměřil na bránění Země vlastně před hrozbami z vesmíru, což je úžasný a ukazuje nám to, že další fáze Marvelu se částečně bude odehrávat víc ve vesmíru a celkově už se o tom hodně dlouho v MCU mluvilo, že MCU se posune do vesmíru spíš, než aby se odehrával pouze na planetě Zemi, což taky dává smysl. Je ta čas se trošku odprostit, přeci jenom Strážci galaxie a Thor Ragnarok byly hodně úspěšný, tak proč se tam víc nepřesunul ten děj? Má to opravdu velký potenciál, stejně jako budoucí záporáci. Takže máme opravdu našlápnuto na hromadu dalších filmů. Přemýšleli jsme o tom, jaké další filmy asi budou následovat. První se nabízí Black Widow, která už se natáčí, takže 100% jasný, že příští MCU film bude Black Widow, která podle informací, které jsem zjistil, by se měla odehrávat, bavíte bacha, po Civil War, což je strašně zajímavý. Myslel jsem, že to bude z minulosti,
ale vypadá to, že částečně se to bude hrát po Civil War a předpokládám, že tam budou flashbacky, ale nechme se překvapit, žádné oficiální potvrzení podle mě ještě není. A co bude dál? Údajně se píše už scénář k druhému Black Pantherovi, takže že by po Black Widow byl druhý Black Panther, možná, kdo ví, a předpokládejme, že potom třeba může být Doctor Strange 2, to by taky dávalo smysl, ale uvidíme, třeba nás vybali nějakýho novýho kompletně hrdinu. Máme se každopádně na co těšit. A co vy říkáte na nového Spidermana? Už jste ho viděli, jste spokojení, jak se vám líbil a jak se těšíte na další MCU filmy? Povídejte, pište do komentářů. Samozřejmě lajkujte videa a nezapomeňte i zmiňovat do komentářů, jaké videa chcete vidět. Ať už jsou to recenze nebo názory na nějaké filmy. Mějte se.